Mlaříková, i Barbora Hrubešová, i Michal Vantroba jistě. Dekorováno bude po startu Mirky Pokorné pět nejlepších dvojic. To bylo moc dobrý, Štěpko. Nevadí, jo, že... Na překážkách 36 dobrých bodů, čas 47.88 pro dvojici Miroslava Pokorná a Banditka. Na dekorování tedy pozveme do kolbiště 5 nejlepších dvojic. Nikola Šimonová neváhá, Mlaříková Kariker.